Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné páteční odpoledne nebo páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnešní vysílání je bez interakce, takže prosím, nevolejte ani nepište dnes na studiový telefon. A jak jste si možná stihli všimnout, tak máme i programovou změnu. Téma z dnešního týdne se přesune na příští týden. U zpravodajského pořadu Geopolitán studia Berlín Svobodného rádia vás tedy srdečně zdravím a zde jsou dnešní témata. Rozhovor Takra Carlsona s Viktorem Orbánem. Potřebujeme okamžitý mír. Získejte Trumpa zpět, to je jediné řešení. Co se o vodíku neuvádí? Vodík má být nosičem energie budoucnosti. O nákladech a energii potřebné k jeho výrobě se však mlčí. Rusko učinilo minulý týden významný krok. Rusko zahajuje provoz obřího závodu na skapalněný zemní plyn v Arktidě. Další vojenský puč v Africe s dopady na Evropu. Vojenský převrat v Gabonu ohrožuje zájmy evropských zemí. A je to tu zas. Severní Porýní Vestfálsko hlásí rostoucí počty korony. Německé sankce proti Rusku jsou neúspěšné. Rusko vyváží do EU více LNG než kdykoliv předtím. Donald Trump činí jasné prohlášení. Koronatyrani nám chtějí vzít svobodu. My se nepodvolíme. Cenzury takté bude dále přibývat. Další restrikce přicházejí z OSN. Vytvoření digitální armády pro boj s online dezinformacemi. A poslední zpráva se týká německé politické strany AfD. Tlusté plus 7,5%. AfD v průzkumu v Sasku předstihla CDU. Rozhovor Takra Carlsona s Viktorem Orbánem. Potřebujeme okamžitý mír. Získejte Trumpa zpět. To je jediné řešení. Bývalý moderátor Fox News Tucker Carlson hovořil v Budapešti s Viktorem Orbánem, což byl jeho druhý rozhovor s maďarským premiérem. Orbán uvedl, že ruská invaze na Ukrajinu by za Donalda Trumpa nebyla možná, a vyzval k okamžitému míru na Ukrajině. V rozhovoru s Takrem Carlsonem na Budínském hradě 22. srpna označil maďarský premiér Viktor Orbán tvrzení mnoha západních médií, že Ukrajina ve válce vítězí za lež. Není to jen nedorozumění, je to lež, je to nemožné. Každý, kdo v politice rozumí logice, číslům, údajům, ani náhodou, to řekl Orbán. Každý den umírají stovky a tisíce ubohých Ukrajinců. Mé srdce je s nimi. Je to tragédie pro Ukrajinu. Ale vojáci jim dojdou dřív než Rusku. To, na čem nakonec záleží, jsou pozemní jednotky. A Rusové jsou mnohem silnější a je jich mnohem více, řekl dále Orbán. Západ podle Orbána podporuje špatnou strategii. Tucker Carlson poznamenal, že cílem Bidenovy administrativy je zřejmě změna režimu v Rusku a zabití Putina. Rusové svého vůdce nezabijí, nikdy se totiž nevzdají. Orbán poznamenal, že je těžké Rusy pochopit, zejména když je mezi vámi a Ruskem oceán. Podle Orbána se lidé na západě, když mluví o politice, zaměřují na hodnoty jako svoboda.
V Rusku se naopak soustředí na to, jak udržet zemi pohromadě. Je to velmi velká země. Toto zaměření vede k vojenskému přístupu, poznamenal Orbán. Jde o bezpečnost, nárazníkové zóny, geopolitiku. Je to legitimní, protože je to jejich historie. Musíme pochopit, že je nemůžeme porazit tak, jak to děláme nyní. Oni svého vůdce nezabijí, nikdy se nevzdají, budou držet svou zemi pohromadě a bránit ji. Když jim dáme více peněz, dají nám do rukou více peněz, řekl Orbán. Pokud Západ pošle více vojenského vybavení, Rusko také vyrobí více vojenského vybavení, dodal. Představu, že Rusové svrhnou Putina, označil Orbán za vtip. Orbán připomněl období nestability mezi bývalým ruským prezidentem Borisem Jelcinem a Putinem, kdy se Evropa obávala anarchie v Rusku. Všichni byli šťastní jako blechy, když po Jelcinovi přišel Putin a dostal do rukou armádu a ruskou moc. Zapomněli jsme, jak nebezpečné je, když v Rusku chybí silné vedení. Mocenské vákuum v Rusku je podle něj to nejhorší, co se může stát. Ale to se zdá být naším cílem. Alespoň na americkém ministerstvu zahraničí, vložil se do toho Carlson. To je chyba, řekl Orbán. Pokud je to cíl, je to chyba. To zní velmi nebezpečně, poznamenal Carlson. Je to více než nebezpečné, řekl Orbán. Sedět ve Washingtonu ve Spojených státech v bezpečí je jiný pocit, než sedět tady v Budapešti. Ukrajina je hned vedle. To, co se tam stane, může mít okamžitý dopad na Maďarsko. Washington je daleko. Ukrajina je blízko. To je maďarský přístup. Třetí světová válka nám klepe na dveře. V určitém okamžiku bude Ukrajina potřebovat více vojáků, poznamenal Tucker Carlson. Odkud se vezmou? Zeptal se. To je ta nejnebezpečnější otázka, řekl Orbán. Pokud by jakákoliv západní země vyslala pozemní vojska, znamenalo by to válku mezi Západem a Ruskem a ocitli bychom se ve třetí světové válce. To bylo jasné nejen mně, řekl Orbán, ale každému normálnímu občanovi na ulici v Maďarsku. Všichni naši občané si uvědomují, že žijeme ve velmi nebezpečném okamžiku. Třetí světová válka nám klepe na dveře. Musíme být velmi, velmi opatrní. To je také můj vzkaz Americe na summitech NATO. Buďte opatrní. Američané si často myslí, že jsou chytřejší, protože jsou větší, zažertoval Orbán. Tucker Carlson se Orbána zeptal také na sabotáž plynovodu Nord Stream. Zdá se být zcela zřejmé, že Bidenova administrativa vyhodila Nord Stream do povětří buď přímo nebo zprostředkovaně. Proč západní Evropa, zejména Německo, nic neříká? Vždyť jsme právě zničili německou ekonomiku. Když došlo k útoku na Nord Stream, Maďarsko jej chtělo označit za teroristický útok, což Němci odmítli, řekl Orbán. Takže to zřejmě nebyl teroristický útok, ale něco jiného, řekl Orbán. Je to známka nedostatku suverenity, dodal Orbán s odkazem na Německo. No a jednání o Nord Streamu známkou nedostatku suverenity ze strany Německa. Je to záležitost Němců, nechci je kritizovat, řekl Orbán. Ale to, co jsme Maďarsku dali okamžitě najevo, je, že existuje i jiný plynovod, ne Nord Stream. Existuje South Stream, oficiálně Turk Stream, který vede z Ruska přes Turecko, Bulharsko, Srbsko a Maďarsko. Společně se srbským premiérem a prezidentem jsme dali jasně najevo, že pokud někdo chce udělat totéž s tímto jižním koridorem, hodnotíme to jako válečný akt, teroristický útok. To můžete udělat Němcům, ale ne nám. Toto varování nebylo namířeno proti Moskvě,
odpověděl Orbán na dotaz. Naznačil tak, že varování bylo určeno Bidenově administrativě ve Washingtonu. Kdybyste byl Joe Biden, co byste dělal s válkou na Ukrajině? Zeptal se Carlson. Okamžitý mír, odpověděl Orbán. Dosaďte Trumpa, to je jediné řešení. Donalda Trumpa lze kritizovat z mnoha důvodů, řekl Viktor Orbán, ale Trump měl přece nejlepší zahraniční politiku posledních desetiletí. Nezačal nové války. Choval se přátelsky k Severní Koreji, k Rusku, dokonce i k Číňanům. Měl velmi dobrou politiku pro Blízký východ. Abrahamovy dohody. Trump měl velmi dobrou zahraniční politiku. Kdyby byl Trump prezidentem, ruská invaze na Ukrajinu by nebyla možná, řekl Orbán. Trump je ten, kdo může zachránit svět, řekl Viktor Orbán. Carlson poznamenal, že americká viceprezidentka Kamala Harrisová pozvala na mnichovské bezpečnostní konferenci 20. února 2022 ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského do NATO. Orbán připomněl, že země NATO v roce 2008 v Bukurešti odmítly členství Ukrajiny v NATO v době, kdyby Rusko bylo příliš slabé, aby tomu zabránilo. Toto okno již není otevřené. Nemůžeme si dovolit mít tak dlouhou hranici mezi Ruskem a Ukrajinou, pokud bude Ukrajina součástí NATO. To by pro nás všechny znamenalo bezprostřední hrozbu války. Bylo by to nebezpečné i pro Washington. Místo přijetí Ukrajiny do NATO bychom měli udělat pravý opak, navrhl Orbán. Měli bychom s Rusy jednat o nové bezpečnostní architektuře, která by Ukrajině zajistila bezpečnost a suverenitu, ale ne členství v NATO. Pokud to budou Spojené státy chtít, bude zítra mír. Pokud by byl Donald Trump znovu zvolen, Spojené státy by měly veřejně přiznat, že mají klíč k míru. Pokud to Spojené státy chtějí, zítra bude mír. Je totiž zřejmé, že ubozí Ukrajinci nemohou v této válce soutěžit sami. Pokud nebudou peníze a vybavení ze západu, zejména ze Spojených států, válka skončí. Řešení je ve vašich rukou, v rukou vašeho prezidenta, současného nebo budoucího. Spojené státy je mohou ukončit, nikdo jiný. To není otázka pro Ukrajince. Samozřejmě, že Ukrajinci nesmí být opomíjeni, musí být zapojeni, ale skutečným faktorem není Ukrajina, ale Spojené státy. Na otázku o konzervativních a vlasteneckých maďarských hodnotách Orbán poznamenal, že Maďarsko má 1100 letou historii, na kterou je hrdé a své katolicko-křesťanské hodnoty žije ne ideologicky, ale v každodenním životě. Bohužel nejsem oblíbeným politikem liberálu, tedy levice, zažertoval Orbán, ale nikdo není dokonalý. Západ je v současné době rozdělen na lidi, kteří myslí sobecky a na ty, kteří si váží rodiny, národa a Boha, řekl Orbán. A to znamená, že musíte sloužit. V Maďarsku a USA se politický přívlastek liberální nepoužívá ve smyslu, jako je tomu v Německu, ale jako synonymum pro levicový. Ve skutečnosti liberální původně znamenalo libertariánský, řekl Orbán. Nyní však znamená být nepřítelem svobody. Tucker Carlson poznamenal, že Bidenova administrativa ho považuje za fašistu a zeptal se Orbána, zda ho to znepokojuje. Je to nebezpečné, řekl Orbán. Pokud vás americká vláda nemá ráda nebo vás považuje za nepřítele, je to nebezpečné. Když USA někoho kritizují, musíte být velmi opatrní, jak s tím naložíte. Demokratická vláda to nyní dělá pravidelně. Musíme si však ujasnit, že to není názor Američanů, ale pouze vlády USA. Ne všichni Američané mají stejný názor jako vláda. Bývalý prezident Donald Trump je přítelem Maďarů, vychází z našich společných hodnot, skutečným přítelem. Proto neděláme chybu, když stotožňujeme Američany s jejich vládou. Doufejme, že se Trump vrátí.
pak budou naše vztahy opět velmi dobré. Doufejme, že se Trump vrátí, pak budou naše vztahy opět dobré, řekl Orbán. Carlson poznamenal, že Bidenova administrativa spolu s EU vynaložila peníze daňových poplatníků na neúspěšnou zahraniční kampaň proti Orbánovi v minulých volbách, jak uvedl německý Freie Welt. Hodně peněz, poznamenal Orbán, což rozhodně porušuje všechny zásady, kterým věříme. Maďarsko je však dnes dostatečně silné na to, aby odolalo ekonomickému tlaku ze strany USA, domnívá se Orbán. Carlson Orbánovi vyčítá, že je Putinovou loutkou, na což Orbán odpověděl, že tragická historie vztahu Maďarska s Ruskem brání tomu, aby se maďarský vůdce kdy stal loutkou Rusů. Ale samozřejmě se snažím mít s Rusy rozumné vztahy, zejména v ekonomických a energetických otázkách. Bez zapojení Rusů do bezpečnostní architektury pro Evropu nemůžeme občanům Evropy nabídnout bezpečný život. Nyní se však bohužel vše ubírá opačným směrem. To, co dělá NATO, je velmi podivné. Když se podíváte na oficiální stanovisko NATO, je to přesně to, co jsem řekl. Žádné vměšování, udělat co nejvíce pro mír. To je oficiální stanovisko NATO. Politika Spojených států podporovat a financovat Ukrajince není v souladu se zásadami NATO. Carlson poznamenal, že NATO se posouvá stále více na východ a nyní sdílí 1500 km hranice s Ruskem, což zřejmě provokuje válku s Ruskem. Jaký je vlastně smysl NATO? Zeptal se. Od samého počátku jsme říkali, že tato strategie NATO nebude fungovat. Smyslem NATO je být silnější než Rusko, řekl Orbán. Rusové nejsou v tuto chvíli dost silní ani na to, aby porazili Ukrajince. Rusko není v pozici, aby mohlo ohrozit NATO. Někteří představitelé NATO, jak řekl Orbán, jako váš prezident měli strategii rozdrtit Rusko. Tou strategií bylo nechat ukrajinské vojáky bojovat a financovat tento boj z peněz a vybavení členských států NATO. My, Maďaři, jsme od začátku jasně říkali, že tato strategie nebude fungovat. Nyní máme za sebou rok a půl války a je zřejmé, že tato strategie byla špatná. Musíme ji zastavit. Potřebujeme novou strategii, nebo bychom měli co nejdříve přejít k míru. Nakonec se Tucker Carlson zeptal Viktora Orbána, zda někdy uvažoval o tom, že by proti svým politickým oponentům v Maďarsku použil soudní systém, jako je tomu v současnosti v USA. V naší historii máme několik temných kapitol, ale tento druh občanské války není součástí naší kultury, jak řekl Orbán. Dělat to, co se nyní děje v některých zemích, jako je ta vaše, tedy používat soudní systém proti politickým oponentům, je v Maďarsku nemožné. Tohle dělali komunisté. Je to velmi komunistická metoda. Konkurence je v pořádku, řekl Orbán, ale musí být spravedlivá a právně nezávadná. Jinak obětujete budoucnost své země pro svůj osobní úspěch, což je nepřijatelné. Alespoň v Maďarsku. Tak, vážení a milí posluchači, tohle byla první zpráva, kterou jsem vám sdělil já. A po znělce tady přivítám Josefa, který vás provede zbytkem dnešního pořadu a seznámí vás s dalšími zprávami, tak, jak zazněly v úvodu. Takže, Josefe, vítej, tady ti předávám žezlo a můžeš pokračovat ve zprávách. Vážení posluchači, já vás velmi vítám při poslechu Svobodného rádia a pojďme samozřejmě dál. Co se o vodíku neuvádí? Vodík má být nosičem energie budoucnosti. O nákladech a energii potřebné k jeho výrobě se však mlčí. Profesor dr. Hans-Günther Appel, tiskový mluvčí
NAEB, zapsaný spolek, píše v tiskové zprávě o chemických vlastnostech vodíku a jejich důsledcích. Vlastnosti vodíku a přírodní zákony nelze měnit. Jsou základem pro rozumné využití. Nestačí klasifikovat vodík jako klimaticky neutrální, protože při spalování vzniká pouze vodní pára, která je klimaticky neutrální. To je mimochodem nepravdivé tvrzení. Vodní pára má rozhodující vliv na naše klima, včetně teploty země. Vodík jako nosič energie nemůže klima zachránit. Mohl by však nahradit fosilní paliva, která budou k dispozici ještě po mnoho staletí. Státní dotace pro spekulanty. Energetické ztráty a náklady na těžbu, přepravu, skladování a využívání vodíku jsou obrovské. Naše vláda a většina politiků, kteří na záchranu světového klimatu hledí pouze svými ideologickými brýlemi, je nebere v úvahu. K záchraně klimatu by prý byla zapotřebí ambiciózní opatření, což je samozřejmě eufemismus pro cestu k cenově nedostupným a nejistým dodávkám energie. Hlavním nosičem energie se má v budoucnu prý stát vodík. Za tímto účelem jsou nyní státem financovány pilotní závody na elektrolýzu pro výrobu vodíku pomocí zelené elektřiny, protože soukromé investory pro tuto utopickou energetickou politiku nelze najít. Na druhé straně ji silně podporují spekulanti, kteří ze státní podpoři sklízejí vysoké zisky. ThyssenKrupp je právě jedním z nich. Této ocelářské společnosti právě přislíbil zelený ministr hospodářství Habeck miliardovou dotaci na výstavbu závodu na přímou redukci vodíku pro výrobu oceli. Otevřenou otázkou zůstává, odkud se má vodík vzít a jaké náklady na ocel se po tomto procesu očekávají. Pojďme dál. Větrná a solární energie, tedy dejme tomu ta falešná, z Německa nestačí k pokrytí energetických potřeb. Na ministerstvech mezitím proběhly některé výpočty. Množství elektřiny potřebné k výrobě vodíku, které by pokrylo celkovou energetickou potřebu Německa, je tak obrovské, že ho v zemi nelze vyrobit pomocí větrné a solární energie. Žádná novinka. V Německu na to není totiž dostatek půdy. Nyní se tedy má 70% vodíku vyrábět pomocí solární energie v bezmračných pouštních oblastech světa a dopravovat se do Německa. Zajímavé. Pojďme dál. Ztráty při dovozu vodíku. Tento nápad by se mohl stát hrou s nulovým součtem. Znamená to, že veškerá solární energie se ztratí na cestě ke spotřebiteli. Elektrolýza již nyní spotřebuje 40%, Číňané u svých elektrolýzních zařízení uvádějí dokonce 50%, což znamená, že kromě toho vznikají ztráty při úpravě vody, tedy při elektrolyzaci se spotřebuje na ultračistou vodu, kterou by pak bylo nutné získat v pouštích chudých na vodu ocelování mořské vody. A přesně, abychom si to osvětlili, při skapalňování vodíku
při přepravě v tankerech pro kapalný vodík, což tedy je 23 násobek objemu skapalněného zemního plynu, a to při odpařování, přepravě a skladování v Německu, tedy trojnásobek objemu toho, co by znamenalo celé zpracování zemního plynu. Podle výpočtu Organizace na ochranu spotřebitelů elektřiny NAEB dosahují ztráty do doby, než se vodík dostane ke spotřeby nejméně, a na to pozor, 80%. Přichází na řešení čpavek. Čpavek ale řešením není. Skapalňování vodíku je kvůli jeho nízkému bodu varu neekonomické. Bebilhazménu, který je velkým zastáncem dovozu vodíku, se proto plánuje spojení vodíku s dusíkem za vzniku čpavku, tedy NH3, pomocí Haber-Boschova procesu. Čpavek má teplotu varu minus 33 stupňů Celsia a po skapalnění jej lze přepravovat stávajícími cisternami na přepravu plynu. Kapalný čpavek má výhřevnost přibližně 3,3 kWh na litr, a tedy přepravní objem třikrát vyšší než u benzínu nebo nafty. Pojďme si říct, že výhřevnost je přibližně 10 kWh na litr. Čpavek lze používat přímo, a to jako palivo. Spalování však není úplné. Výfukové plyny stále obsahují čpavek s ostrým zápachem, který vyžaduje čištění například i u výfukových plynů. Mnoho energie se také ztrácí při syntéze čpavku. Proces probíhá pod tlakem při teplotě přibližně 400 stupňů Celsia. V Japonsku, neboť Japonci jsou velmi technologicky vyspělým národem, byl již před 2 lety zastaven projekt právě skladování čpavku. Mezitím se na internetových sítích objevily věrohodné výpočty odborníků, kteří stanovili celkové energetické ztráty při výrobě vodíku na Sahaře a v arabské poušti až ke konečnému spotřebiteli v Německu. A pozor, ty ztráty převyšují výrobu elektřiny, pokud se započítá energie potřebná k výstavbě a provozu potřebných zařízení. Myšlenka využití energie ze Sahary, vázané na vodík v Německu, by se tak mohla stát hrou s nulovým součtem. Ve skutečnosti se tedy na tento koncept dovozu již vynakládají obrovské finanční prostředky, stejně jako na přípravu mořských větrných elektráren s výrobou vodíku již v Severním moři s napojením na budoucí vodíkovou síť. No, udělejte si názor, vážení posluchači, sami. Ztráty vodíku a křihnutí v důsledku difúze. Pojďme z hlediska fyziky dále. Jedna vlastnost vodíku dosud nebyla politicky vyhodnocena. Vodík je nejlehčí prvek s nejmenším atomovým průměrem. Jeho malé atomy mohou difundovat kovy a plasty. Difúze je změna, abychom si to přiblížili, místa atomu nebo molekul v důsledku tepelných vibrací. A difúze není proces rychlý, je to proces pomalý, zrychluje se pouze s rostoucí teplotou. Difúzí uniká vodík z potrubí a nádrží a s tlakovými plyny. Pokud tedy naplníte nádrže běžných automobilů vodíkem, polovina z nich za několik týdnů zmizí právě zmíněnou difúzí.
Kolik vodíku se ztratí difuzí do solného dómu při skladování v solných jeskyních, není známo. První testy se provádějí v jeskyním poli Erzel nedaleko Bilherzheimermu. Skladování v solných jeskyních je však bohužel pevně naplánováno. Kritickým se stává, když se dva difundující atomy vodíku spojí v mřížkových defektech kovů a vytvoří molekulu H2. Přátelé, na to pozor. Tato molekula je příliš velká na to, aby mohla dále difundovat. Blokuje totiž kluzné roviny. Ta kluzná rovina znamená, že se jednoduše další atom, abych tak řekl, neproboří do toho dalšího. Plastická deformace tudíž není možná. Kov se stává křehkým a může se rozbít přibližně jako sklo. Pokud se v defektu spojí několik molekul, vytvoří malou plynovou bublinu s extrémně vysokým tlakem, což vede k vnitřním napětím. A tyto napětí právě až k celkové této fázi, která má přibližně negativní dopad na celý tento projekt. Říkám přibližně, neboť pokud bychom byli na technologicky vyšší úrovni, nestávalo by se to bohužel v 21. století takto technologicky vyspělý. Zatím, aspoň podle oficiálních informací, nejsme. V důsledku vodíkové křehkosti se jí zřítily i velké budovy. S vodíkovou křehkostí je tedy třeba počítat právě také při přepravě a skladování. Vodík tedy, zdá se, není přímým řešením. Pojďme se podívat na náklady na energii a na důsledky. O nákladech na zásobování energií pomocí vodíku se mlčí. Jeden údaj lze uvést okamžitě. A to nyní. Pokud je pravda, že veškerá elektřina ze solární pouště bude spotřebována, než se dostane ke konečnému spotřebiteli, ceny elektřiny vzrostou do, dá se říct, nekonečná. Tohoto stavu však určitě nedosáhneme, protože naše živobytí se zhroutí podstatně dříve. Jisté je, že vodík jako nosič energie elektřinu masivně zdraží. Zbývající průmysl se ještě rychleji odstěhuje nebo ještě rychleji firmy ukončí činnost. Náklady na energii jsou klíčem k prosperující ekonomice. Se současnou politikou zvyšování cen zelené energie do zatím nejistých výšin dochází ke ztrátě pracovních míst a průmyslových odvětví. Úpadek je v plném proudu, což pozorujeme například i v České republice. Díky zelené energetické politice dochází k deindustrializaci Německa. Rusko učinilo minulý týden velmi významný krok. Rusko zahajuje provoz obřího závodu na zkapalněný zemní plyn v Arktidě. Navzdory všem sankcím uvede Rusko koncem letošního roku do provozu obrovskou továrnu na zkapalněný zemní plyn v Arktidě. Jedná se o plošný geopolitický útok.
Minulý týden učinila Ruská federace významný krok vpřed v rozvoji svých arktických zdrojů plynu a ropy. Důležitý projekt Arctic LNG 2 zahájí provoz pravděpodobně ještě v tomto roce. To potvrdila čínská státní společnost China National Offshore Oil Corporation a o tomto kroku informuje agentura Reuters. Společnost drží v projektu 10% podíl. A pojďme si nalít čistého vína, není to málo. Podle společnosti bude první řetězec s roční kapacitou 6,6 milionů tun uveden do provozu do konce tohoto roku. Až budou nakonec v provozu všechny tři řetězce, bude roční kapacita elektrárny činit přibližně 19,8 milionů tun. Společnost Novatek plánuje do roku 2030, pojďme se zaměřit na toto datum, rozšířit svou kapacitu vývozu LNG až o 70 milionů tun ročně, včetně 19,8 milionů tun z Arctic LNG 2. Ruská federace plánuje do roku 2035 zvýšit celkovou produkci LNG na 80 až, pozor, 140 milionů tun ročně, což by bylo více než v Kataru a Austrálii. A ohlášení uvedené Arctic LNG 2 do provozu ukazuje, že Země je na pravděpodobně velmi dobré cestě k dosazení tohoto cíle. Je také pozoruhodné, a pojďme se zamyslet, že tento krok byl učiněn navzdory všem západním sankcím. Proč je Arctic LNG 2 pro Rusko důležitý? Arktida má obrovské zásoby plynu a ropy, z nichž velká část se nachází na území Ruské federace. Podle ruských údajů má Ruská federace v Arktidě více než 35 700 miliard metrů krychlových zemního plynu. Nyní se omlouvám, ono je to na 35 bilionů, pokud to tak to řekneme v těch amerických hodnotách, takže řekněme si 36 bilionů metrů krychlových zemního plynu a více než 2300 milionů tun ropy a kondenzátů, z nichž většina se nachází na poloostrovech Jamal a Kidán na jižní straně Karského moře. Podle zdroje z Evropské unie mohou být tato čísla podhodnocená. To uvádí server allprice.com. Prezident Ruské federace Vladimír Putin již dlouho tvrdí, že Rusko má stále velký potenciál, pokud jde o LNG, vzhledem k obrovskému zastoupení země na světových trzích s plynem a ropou. Projekty LNG v Arktidě jsou v tomto ohledu klíčové a budou také hnacím motorem rozšiřování severní mořské cesty. Hlavním cílem těžby plynu a ropy v Arktidě bude zcela překvapivě Čína. Ruská společnost Gazprom nedávno odeslala první náklad LNG ze svého zařízení Portovjaja v Baltském moři po severní mořské cestě.
Podle údajů společnosti Refinitiv byl tanker Veliký Novgorod naložen 14. srpna tohoto roku. Následujícího dne byl v Barentsově moři. To není tak dlouho. Závaz s roční výrobní kapacitou 1,5 milionu tun zahájil výrobu loni v září. To uvedla agentura Reuters. Zatím dodávala Ruská federace pouze do Turecka a Řecka. Rusko již začátkem srpna přepravilo touto trasou další náklady nafty. Severní mořská cesta vede z Murmanska u ruských hranic s Norskem na východ do Beringova průlivu u Aljašky. Trasa je součástí severovýchodního průplavu, který pokračuje do Atlantského oceánu a dlouho byla považována za alternativu Suezského průplavu. Severní mořská cesta je pro lodě náročná, avšak mohla by výrazně zkrátit dobu přepravy mezi Evropou a Asií. Mimochodem, Ruská federace s Evropou samozřejmě souvisí a sousedí také. Důležitá role Číny v této oblasti. Rusko udržuje dobré vztahy s Čínou již řadu let a konflikt na Ukrajině a z něj vyplývající multipolární uspořádání světa oba státy ještě více zblížily. Je pravdou, že Rusko je v tomto partnerství mladším partnerem. Jeho rozsáhlé zdroje ropy a zemního plynu mu však i nadále poskytují určitou moc právě vůči Číně. Projekty LNG v Arktidě jsou pro Ruskou federaci důležité také proto, že zkapalněný zemní plyn je nejžádanější formou plynu na celé planetě. LNG nevyžaduje dlouholeté pokládání potrubí a budování související infrastruktury. Nevyžaduje ani rozsáhlá a časově náročná jednání o složitých smlouvách. Místo toho lze ropu rychle pořídit na spotovém trhu a rychle dopravit na místo právě tam, kde je potřeba. Jak jsou plynovody zranitelné vůči nepřátelským útokům, ukázalo i loňské zničení plynovodů Nord Stream. Na rozdíl od Baltského moře má však Rusko v Arktidě silnou vojenskou přítomnost. Podle údajů jeho ministerstva obrany například Rusko pravidelně nechává nad Arktidou létat strategické bombardéry dlouhého doletu Tupolev 160 a Tupolev 95 MS, které mohou například nést i jaderné střely. Pojďme na projekty v Arktidě proti dolaru. Vzhledem k tomu, že svět je stále více závislý na dodávkách zkapalněného zemního plynu, protože poptávka v Evropě prudce vzrostla po odpojení ruských plynovodů, prezident Ruské federace Vladimír Putin ví, že rozšiřování ruské kapacity dodávek zkapalněného zemního plynu je geopoliticky důležitější než kdy jindy. To píše Simon Watkins, bývalý vedoucí devizový obchodník v Credit Lyonnais a Bank of Montreal, geopolitický analytik a novinář, který se věnuje financím. Ruské plynárenské a ropné podniky v Arktidě budou mít tedy zásadní význam pro oslabení dominance dolaru na energetických trzích. Koneckonců Rusko je jedním z největších světových producentů ropy
a plynu, zatímco Čína je největším spotřebitelem. Již na začátku projektu arktického LNG generální ředitel společnosti Novatek Leonid Michelson uvedl, že budoucí prodej do Číny bude zvažován v Pchjanech. Vytěsňování dolaru z energetických trhů v poslední době získalo značnou dynamiku. Nejen Ruská federace a Čína, ale také Indie a Spojené arabské emiráty začaly v polovině srpna obchodovat s ropou ve svých národních měnách místo v dolarech. A v rámci zemí BRICS prosazuje zavedení společné zlaté měny, zejména Brazílie. Další vojenský puč v Africe s dopady na Evropu. Vojenský převrat v Gabonu ohrožuje zájmy evropských zemí. Ve středoafrickém Gabonu provedla armáda několik dní po prezidentských volbách státní převrat. Od roku 2020 dochází v Africe k řadě převratů, které ohrožují zájmy Evropanů v regionu. Ve středoafrické zemi Gabon provedla armáda několik dní po prezidentských volbách státní převrat. Několik minut poté, co volební komise ve středu prohlásila prezidenta Aliho Bonga za vítěze, jej skupina vysokých důstojníků v televizi prohlásila za sesazeného. Volby byly podle nich neplatné. Státní instituce byly rozpuštěny a hranice uzavřeny. V hlavním městě Libreville vyšly stovky lidí do ulic, aby oslavovali. Bývalá koloniální mocnost Francie tento převrat odsoudila. Večer vojenský mluvčí v televizi prohlásil generála Brice Oligui Nguemu, bývalého velitele prezidentské gardy, za hlavu přechodné vlády. Bongova rodina vládla zemi bohatě na ropu, v níž žije 2,3 milionu lidí celých 56 let. Podle armády byl 64-letý Ali Bongo umístěn do domácího vězení. Jeho syn Noureddin Bongo Valentin a další osoby byly rovněž zatčeny a na základě obvinění z korupce a velezrady uvězněny. Tak uvádí agentura. Ve zprávě, která kolovala po internetu, Bongo rovněž uvedl, že byl zatčen on i jeho rodina. Dodal, že se nachází ve svém sídle. Nevím, co se děje, vysvětlil v angličtině. Chci poslat vzkaz všem našim přátelům po celém světě a říci jim, aby dělali randál. Pravost videa potvrdila PR agentura BTP Advisors, která s Bongem spolupracovala během jeho volební kampaně. Kritici obvinují Bonga, že nevyužívá ropné bohatství země ve prospěch obyvatel. Po jeho sporném volebním vítězství v roce 2016 vypukly občanské nepokoje a pokus o přehrát v roce 2019 byl také neúspěšný. Série převratů v Africe. Právě nový vojenský převrat je již osmým v západní a střední Africe od roku 2020. Naposledy armáda převzala moc v Nigéru a předtím v Mali, Guineji, Burkině Faso a v Čadu. Některé z těchto států čelí radikálním islamistickým povstáním, což samozřejmě není případ Gabonu.
Převrat také pravděpodobně prohloubí obavy Francie v regionu. A pojďme si říct, proč to právě není Čad. Čad není až tak příliš závislý na západních mocnostech. Bojská bývalé koloniální mocnosti totiž byla mezi tím vyhnána z Mali a Burkiny Faso. V Gabonu je umístěno přibližně 350 vojáků. Výsledek tamních voleb musí být respektován, a to uvedl mluvčí vlády v Paříži. Premiérka Elizabeth Bornová uvedla, že situace je pečlivě sledována. Inu, co víc k tomu říct? Generální tajemník OSN Antonio Guterres pokus o převrat odsoudil. Vyzval všechny strany, aby, cituji, zachovali zdrženlivost, vedli inkluzivní a smysluplný dialog a zajistili plné dodržování zásad právního státu a lidských práv. Tak uvedl jeho mluvčí. Těžko udržovat lidská práva v rámci vojenských převratů. K zamyšlení. Spojené státy vyjádřily znepokojení. To jim pravděpodobně příliš nepomůže. Situaci v Gabonu by se měli zabývat ministři obrany Evropské unie. Josep Borrell, zástupce Evropské unie pro zahraniční věci, uvedl, že reakce na dění v Gabonu bude stejná jako na dění v Nigéru. Na tamní převrat však Evropská unie reagovala zcela odlišně, jak sám Borrell před několika dny přiznal v dopise členským státům. Diplomaté Evropské unie potvrdili neshody s Francií. Gabon, který mnozí pozorovatelé označují za diktaturu, byl dosud pod vlivem Západu. Nyní vidíme, kde ta diktatura je a odkud nám pramení. Národní měnou je Francií kontrolovaný frank, který je navázán na euro, a země je bohužel členem britského společenství národů. Zhodíme-li tedy měnu, zhodíme i stát. Gabon je také členem organizace zemí vyvážejících ropu, tedy OPEC. Těží přibližně 200 000 barelů ropy denně. Působí zde společnosti Total Energies a Perenco. Francouzská těžební společnost Eramet, která v Gabonu těží manganovou rudu, zpočátku pozastavila těžbu. Ve čtvrtek však údajně výrobu obnoví. Uvedla to ve včerejších večerních hodinách. Akcie společnosti Total Energies, Gibbon a Marel and Prom dočasně klesly o více než 20%. U přebřeží Gabonu zakotvilo přibližně 30 obchodních lodí. Spolkové ministerstvo zahraničí, tedy spolkové ministerstvo Německa, uvedlo, že události v Gabonu sleduje se znepokojením a v úzké koordinaci se svými partnery sleduje vývoj situace. Ve středu se na spolkové ministerstvo zahraničí sešel krizový tým spolkové vlády. Němečtí občané byli vyzváni, aby se řídili cestovními a bezpečnostními doporučeními spolkového ministerstva zahraničí a zejména, aby se zaregistrovali
na krizovém seznamu elefant. A už to začíná opět. NRB hlásí rostoucí počty případů koronaviru. NRB hlásí prudký nárůst počtu nových případů infekcí koronaviru. Již několik týdnů se objevují náznaky návratu pandemie COVID-19. A to prý nejen v Německu, ale i ve světě. Obrázek o situaci s infekcí koronaviru v Německu je stále nejasnější. Ministerstvo zdravotnictví největší spolkové země Severní Porýní Vestfálsko v pondělí oznámilo prudký nárůst nových infekcí. Na spolkovém ministerstvu zdravotnictví v Berlíně však radar pandemie korona ukázal jasný pokles takzvaného 7denního výskytu. To je pravděpodobně způsobeno tím, že radar je založen na pozitivních PCR testech nakažených osob. Test PCR však stále podstupuje méně a méně infikovaných osob, protože právo provést jej mimo lékařské ošetření bylo v březnu 2023 zrušeno. Již několik týdnů se objevují náznaky vracející se vlny koronaviru v několika zemích a samozřejmě také v Německu. Podle deníku Rheinische Post bylo Ministerstvo zdravotnictví Severního Porýní Vestfálska v uplynulém týdnu zaznamenáno 1030 nových případů, což je o třetinu více než předcházejícím týdnu. Zvyšuje se také virové zatížení v odpadních vodách. Spolkové ministerstvo zdravotnictví Německa však v pondělí zdůraznilo, že se stále nacházíme na nízké letní úrovni. Zatímco však sedmidenní nemocnost klesá, takzvaná hospitalizační nemocnost se také celostátně zvyšuje, a to například o 48% oproti předchozímu týdnu na hodnotu 1,3. Znamená to, že do nemocnic je přijímáno výrazně více osob s příznaky koronaviru. Dále je potřeba si říct, zda je to pravda či nikoliv, že o 20% se zvýšil také procent úmrtí na koronavirus. To jsou známky toho, že se virus údajně opět šíří. Míra výskytu udává, kolik osob na 100 000 obyvatel se během týdne nově nakazí anebo je přijato do nemocnice. Pro srovnání, v době vrcholu pandemie 23. března roku 2022 byl počet nakažených 1961. Mluvčí ministerstva zdravotnictví minulý týden oznámil, že se ztotožňuje s hodnocením Světové zdravotnické organizace a institutu Roberta Kocha, podle kterého neexistuje zvýšené riziko pro obyvatelstvo. Úroveň ochrany je stále vysoká díky mnoha očkováním a dřívějším infekcím koronavirem. Výrobce vakcín BioNTech se sídlem v Mohuči oznámil, že v září zpřístupní vakcínu přizpůsobenou novým variantám koronaviru. Společnost BioNTech a její partnerská společnost Pfizer přizpůsobí svou vakcínu variantě Omikron XBB.2.1.5, která se šíří i se subvariantami, například variantou EG5. V rámci pandemie zemřelo podle údajů
RKI od roku 2020 v celé zemi přibližně 175 tisíc lidí na koronavirus typ COVID-19 a nebo s ním. Tak uvádí agentura Reuters. Vážení posluchači, to bylo ze studia Berlín pro pátek skutečně vše. My se s vámi těšíme opět naslyšenou a můžete se těšit na vysílání, které bude ve středu, opět se Zdeňkem Chytrou.